Čau lidi, vítejte na kanálu Airbus.cz u dalšího dílu pořadu Lovíme škodovky. A protože v minulých dílech už jsme odlovili tady tu betu a já jsem řekl, to je Tatra Beta, tak do komentářů jsem dostal fůru komentářů, jakože jsem blbec, což je klasika, ale že to není Tatra Beta. Já jsem si vzpomněl na kamaráda Martina, který má Tatra Betu. Čau Martine. Ahoj. Tady to je Martin. A dneska se podíváme na to, co je vlastně Tatra Beta a co je vlastně Škoda Beta, jak to vzniklo a proč. A já tady na to mám prostě napsáno Škoda Elkar Ejpovice. Takže co to jako vlastně mám? Vlastně ty máš první vyrobený vlastně Bety, které se vyrobily v Elkar Ejpovicích, když vlastně se to zkoušelo první jako elektromobil, což úplně nevyšlo, bylo pár prototypů vyrobených, nevím přesný počet, moc takže lidí to neví. Tohle byl elektromobil? Vlastně ono to začalo jako elektromobil, ale to pak nemělo moc v těch letech úspěch, nevyšlo to, tak vlastně do toho začali dávat spalovací motory, aby nějak prostě nahradili, že jo, tu Škodu, stálo to hodně peněz. Ten vývoj prostě. Ten vývoj, že stál hodně peněz, tak do toho začali dávat ty spalovací motory. Je pár asi prototypů těch elektrických, nevím ani kolik, jestli jsou dochovaný, ale vlastně důležitý je, že prostě se vyrobilo asi 100 škodovek a nějakých 366 cca vlastně těch Tater. Já se ti zeptám takhle, jo. Když teda tohle z toho moje je Škoda Beta, ty máš Tatra Beta. Já v tom mám motor Škoda Favorit. Takže ty v Tatře Betě máš motor z 613? Ne, to bohužel nemám, ale je to dobrý tip, protože vždycky, když někoho potkám od 613 nebo 603, tak nás betaře mezi sebe moc nechtějí. Tatraře, vole. Tatraře. Takže vlastně mám několikrát se no to ani ne, spíš se s náma vůbec nebaví. Několikrát jsem byl na srazu a zdravil jsem třeba pána od 613, 603, říkám dobrý den, určitě mě slyšeli a ty se jenom tak zamračili, sedli do auta a dělali, jakoby, že mě nevidějí. Takže oni nás betaře moc, jako nás mezi sebe moc jakoby nevemou. No. A vlastně, jak se ptal, největší rozdíl je v tom, že ty tam máš vlastně komponenty Favorit. Takže tady se na to podíváme. Takže prostě Škoda Beta je prostě klasický fáčko, dveře fáčko, palubka. Vlastně i sedačky, ale ty je tam máš vlastně z Felice, já mám tady protože Felice, bývalý majitel si je tam dal kvůli pohodlí, že jo. Ale vrátím sem teda favoritácký a ty si říkal, já mám teda jakoby i komponenty, co se týče jako asi brzdy a takovýhle věci. Přesně tak, ty máš kompletně zadní bubny z Favorita, zadní nápravnici, když se podíváš, tak je tam i tlumič s pružinou, vlastně celá nápravnice je Favorit. Mm-hmm. Oproti já tobě, já tam mám vzadu mám už nápravu listovou a mám všechny komponenty Hyundai Accent, vlastně z těch 90. let. Takže já mám z Accenta vejfuk, brzdy, přední ramena, přední brzdiče, hele, ale náboj, vlastně, že jo, náboje přední, prostě všechno je vlastně jako Hyundai Accent, no. Hele, proto se ty Tatrováci, jako, ty vole, jako, ty Tatrováci se smějou proto, protože ty máš jako Tatra Beta, ale to Tatra vůbec není. Ne, je to takový že kočkopes skládaný vlastně z Favorita ze 120 a z Hyundai Accent, no. Co je ještě zajímavý, čet jsem v komentářích, že někdo ti tam radil, aby si tam dal vlastně takovou tu nálepku. Magnetku. Městská policie, ale ono by to nešlo, protože málo lidí ví, že je to z laminátu. To je vlastně celolaminát. Je to celolaminát, co má jeklovou konstrukci, no. Takže normálně je klíkový prostě šasí, jako u starých kár se udělalo šasíčko a vlastně všechno. I ty dveře by si řekl, že to je Favorit. Ale vlastně jsou vyrobeny jenom dle favoritácký, že jo, kopie dveří. Až na ten spodek, jinak ten rám. Hele, a takže tohle je normálně kopie jakoby dveří Favorit. To je kopie dveří Favorit. Ještě teda zapomněl jsem zmínit, kliky to asi každý pozná, zámky, tapecírung vlastně, ten je tady taky sváčka. A čelní okno je taky z Favorita, neboli z Felice Favorit, že jo, a Felice mají stejný čelní okno, takže já už jsem sem dával z Feldy. Aha, tak se podíváme na to okno. Takže ty máš okno Felda. Já mám okno Felda, ale to je totožný s Favoritem, to je úplně, v tom není. Tak já budu říkat, že já mám okno Favorit. Ty máš okno Favorit, já Felda. A když se teda podíváme na tu palubku, tak ty už seš jako přísně Hyundai. Já jsem Hyundai, akorát Hyundai tehdy v 90. letech nesouhlasila s tím, aby tam byly dávány znaky Hyundai, nechtěli s tím být nějak spojovány, sice byli jakoby partnerem v roce vlastně 93, když koupilo Škodovku Volkswagen, tak
tak vlastně už jim potom nechtěli poskytovat díly. Jakoby těch... Škodovka. Škodovka, přesně tak. A když to koupila Škoda Tatra SRO v Příboře, tak potom se vlastně dohodli s Hyundaiem, že jim bude dodávat veškerý ty díly, co tady byly potřeba, takže je to tady takový všechno. Jestli jakoby teda tomu dobře rozumím, tak oni vyrobili, já jsem četl někde 99 kusů prostě asi Škoda. Asi cca 100 kusů Škoda a nějakých 366 kusů těch Tater, no. A teď si říkal, že vlastně to vyrábělo tohle z toho Eltra Ejpovice. Eltra Ejpovice. A pak to teda koupilo to Škoda Tatra. Pak to koupila Tatra. Škoda Tatra SRO a ty se vlastně pak už montovali v Příboře. Takže vlastně Škoda Tatra, proto ty máš Tatru Betu. Proto já mám Tatru Betu. Protože to koupila firma Tatra, ty vole. SRO vlastně, přesunula se výroba do Příboru a tam všechny vlastně už ty motorizace z Hyundai a s těma doplňkama Hyundai, tak to montovali tam. Ale místo, proto ta tvoje tam... je vlastně vzácnější, protože to bylo ještě v těch Ejpovicích a ještě byla ta série vlastně menší než ta Tatra. Tyve, nebylo by hodně ale zábavný, kdyby prostě oni tam dali tu 613? No, asi by to byla trošku větší sranda. Že to vlastně úplně tím zabili ten projekt, když takhle měli to být elektromobily, jo. Ty elektromobily měly mít ještě baterky vzadu vlastně pod nákladovým prostorem, ale tehdy to nějak nevyšlo z nějakých důvodů, nefungovalo to. Ty favoriti předtím, co vlastně v Ejpovicích i vyráběli, ty hořely, takže to nevyšlo a začali se do toho dávat spalovací motory, no. Takhle, ono v Ejpovicích vlastně vznikly favoriti elektrický. Přesně tak, ta Eltra známá, že jo. Takže to normálně fungovalo a oni vlastně udělali už, to je teda rok výroby 95, moje 96. Já myslím, že tvoje 95 a moje, že 96. Takže de facto blížíme se k 30 letům výroby, kdy my už jsme vyráběli elektromobily, vlastně už předtím ty favority. A to by v Evropské unii asi koukali, že už vlastně i tehdy jsme to uměli vyrobit, protože co jsem čet, tak ty elektromobily měly dojezd až 140 km na ty baterky. Takže vlastně si myslím, že docela jsme byli docela jako to, no. Předběhli jsme vlastně tu Uršulu. Ty vole, no. Tak proto nás museli zaříznout, protože my jsme nás zaříznout. My jsme byli, ty vole, chytřejší než Unie už teďka. A teď po 30 letech Unie přišla, že je to úplná novinka, boom, elektromobily. My se vlastně včera už máme líp než teď. Ty vole. My vlastně to, co jsme měli včera, tak máme i dneska. Tak, ty vole. Takže no, tak to jsme se předběhli dobu. Hele, jestli já tě můžu poprosit, odevři teda toho mojeho favorita. Jako bylo by fakt krásný, kdyby teda se pokračovalo v té výrobě té Tatra Bety a dali tam fakt Tatru. To by bylo geniální a to by tě pak možná Tatrováci zdravili, ale. Ale jako když prostě oni pokračovali ve výrobě a šupli tam Hyundai, tak asi to bych řekl, že byl ten základní problém. Hele, teď teda fáčko, obsah 1.3 CL-ko, co teda co šoupli do toho tvýho? Do mýho šoupli obyčejného Hyundai Accent, vlastně 1.3, 12 ventil. Myslím si, že s porovnáním s tím favoritem to jede o trošku líp. Někde jsem dokonce i čet, že snad někdo s tím měl asi nejvíc 197 km v hodině, co už se mi zdá trošku nebezpečný. To byl Niki Lauda. Nebo Schumacher. Jako, že s tím někdo jel a někam to napsal na Facebook, nebo jako... Přesně nebo, tak. Nebo no. To je potvrzený? Nebo? Ne, čet jsem to vlastně na stránkách mýho kamaráda, je to na těch stránkách Tatra Beta webno.cz. Tam to píše, že to někdo mu to napsal, že s tím skutečně jel 197 km/h. S 1.3 Hyundai 197. Ale nejde to úplně taková sranda, protože vlastně jak je to z laminátu, jenom když jedeš do té zatáčky, cítíš, že to není úplně to tak... To se houpe. Ale i kdybych s tím měl rovně, tak se bojím, že ta bouda odlítne. To bych možná měl taky trošku strach. To bych se bál, že to odlítne. Nejrychleji jsem s tím měl asi 140 km v hodině, ale jakoby tak... už i tak jsem se trošku bál, protože i ta hlučnost v tom prostoru. Já jsem s tím nejvíc jel 40 km v hodině. To stačí. Hele, teď jako... Krom toho, ty lidi, co to vidí jako prvně v životě, tak tady oni to skládali normálně 120 světla, že jo? Takže blinkry, světla. Přesně tak, vlastně i mřížka přední ze 120.
Takže takhle prostě a můžeš si ji všimnout, nádobka ostřikovačů je taky ze 120. Takže se prostě do toho auta skládaly komponenty. Asi to, co tehdy zůstalo na skladě, tak to tam dali, bych to tak viděl. Hele, já teďka tady jako koukám jednu zákeřnost, jo. No. To by jako dali chladič do toho auta a mě ne, ty jo. Ale to by ho tam taky dali, jenom ho tak elegantně schovali. Já mám jako pod tak přední nárazník, když sem dáš kameru, tak fanoušci uvidějí. Ty jo, je fakt schovaný tady. Ale jako přijde mi tam, že tam ten motor, je to tam takový víc elegantnější než ten můj, tam u toho mýho jde vidět, že to bylo takový narychlo, museli ho tam narvat i s tou palubní deskou. Více mi asi líbí v tom favoritu ta tvoje palubní deska, že to tomu tak hezky sluší, no. Zase co se týče těch jízdních vlastností, tady to fakt jako jede docela hezky, ta akcelerace, to zrychlení, to je jakoby oproti vlastně favoritácký verzi, nemám nic proti favoritům, sám jednoho mám i 120, ale oproti tady tomu to fakt jakoby ty jízdní vlastnosti jsou někde jinde. Hele, co si budem povídat, jakoby bezpečnost, deformační zóny, tady to je jako smrt rovnou. Ale zase tam taková vlastně... Tebě tam vůbec nějaký, jako nějaká výstuha, ty vole, v tom laminátu. Tady to má vlastně jeklovou konstrukci, co je schovaná tady vlastně pod těma laminátama, takže je to něco jako u závodního vozidla, když se závodní vlastně závodák... Že mám jako rám v tom, jo? Ty tady máš takhle, jakoby takhle rám, nekecej, co končí až tady, jde to až tamhle, možná to bude vidět tady na videu. Nekecej, já mám rám, já mám sportovní betu, ty jo. Že ten rám tady jde takhle možná líp vidět. Vidíš, a ten rám je takhle zapuštěný až do těch laminátů, takže... Ty vole, já mám sporták. By to zas tak jako nebezpečný, jako bourat bych s tím nechtěl, ale zas jako tak hrozný, třeba jako ve Škodě 1000 by to být nemělo. Hele, takže to ale může i tím pádem přes střechu, jo? Tím, jak je to lamina, tak jako no, ale relativně. Pak vlastně si můžu vzít smetáček a lopatku a můžeš to po sobě zamíst. Jo, ty vole, takže vlastně trsátka. Vlastně z toho nic nezbyde. Takže trsátka. Tady vidím jako hezký prostor. No, hezký už tak taky není, já jsem to zrenovoval někdy. Koupil jsem to v roce 2015 jako úplnej vrak. To auto jsem koupil za 9000 plus 5000 ekodaň. Bylo to zajímavé, že můj kolega v Budějovicích zaplatil ekodaň 3000, což jsem si říkal, to je trošku divný, že v tom, na tom dopraváku mají asi trošku bordel, když vlastně je to úplně stejný auto, no. A on zaplatí v Budějovicích 3000 a já 5, ale tak hold, to se ty nedá nic dělat. Kde? Já jsem platil 5000 na Mělníku. Plus samozřejmě poplatky, že jo? No, Mělník, vole, no, Mělník už se blíží k Praze, je trošku dražší Mělníček, no. A tam ty Budějovice jsou vlastně dál od té Prahy, tak... Mimochodem, víš, kolik jsem platil já, ty vole? Typu 10 tisíc, že je to favorit? Normálně, nebo... normálně jsem se bál, protože ty fáčka, že jo, první prostě desítka. Ale pak jsem vysondoval, že to je stříkačka už. Opravdu, jo? To je stříkačka, ty vole. Hezky. Takže normálně podle EHKčka 5000. Hezky, no tak to je, dobrý. Tak to je docela rozumná cena. No. To jsem se možná, právě... možná, kdybych jel do Budějovic, tak za trojku. Tak příště to musíme zkusit v Budějovicích. Ale 5000. No hele, ty jsi to teda jako koupil za babku, ale v té době nebyl asi takový zájem o to. Ale tehdy to bylo takový, někoho to moc nezajímalo. Na bazoších bylo pár, bylo to spíš za takovýhle... menší jako peníze, ale on to byl totální vrak, takže vlastně všechno se to zrestaurovalo. Udělali se vlastně ty jekly, někde byla nějaká díra, nějaký jekl už byl úplně na výměnu, takže ta jeklová konstrukce ve spodu se povyměňovala. Musel se trošku seštelovat motor, protože ten šel taky úplně strašně, to bylo úplně příšerný a můžu dodat i vlastně fotky, jak to vypadalo v původním stavu. V bývalý práci mi ještě vlastně udělali bývalí kolegové i lak. Jo. Protože vlastně v takové velké firmě, kde je vlastně klempírna, mechanická dílna a lakovna, tak tam mi to takhle pěkně nalakovali. No. Ale vlastně, když to řeknu blbě, já jsem ji koupil za 9000 plus 5000 ekodaň a dal jsem do ní dalších 120 000. Kilo 20. Kilo 20. Ty jsi dal kilo 20 já do zbytečného auta. Ale do zbytečného zas tak ne. Mně se tehdy líbilo, že tehdy v roce 2015 už šli do kurzu 120, favoriti a všechno tohle. A vlastně tohle je takový jedinečný, že to skoro nikdo neměl. To jako ne, že to jako bych to s tím jako nechci machrovat, jako... ale prostě byl jsem trošku taková ta samostatná ovce, jo, ty co jde jsi, sama. Ty se chtěl není... jako chlubit na straze. No, já mám taky 120, ale prostě přišlo mi to takový, že to nikdo nemá, že by to do budoucna mohlo být zajímavý, když s tím jedu někde, všichni se zatím otáčí, mávají mi. I na srazech se vlastně jako ptají, co to jako je, co v tom je za motor a jsou z toho jako ty lidi úplně páv, protože spousta lidí to nezná. Takže, no ne, tak jako
Proto já to taky koupil z toho důvodu, že vlastně my lovíme škodovky a já můžu říct prostě, hele, je to škodovka. No to můžeš vlastně říct. Je to říct, škodovka. Jakoby... A, ale u mě to má tu výhodu, já řeknu, je to škodovka a vlastně je to škodovka. Škoda bylo by beta. Docela zajímavý s tím jet do Dox na Stras, to by ty lidi mohli docela koukat. No, přijedu. Tam je to samá 120 oktávka, no, kdyby tam někdo přijel škodou betou. Takže se to vlastně hodí, ale kdybych přijel s Tatrou betou. No, tak nevím, možná nemůžeš bych to... Ani, ty nemůžeš ani na Škoda Sras, ale ty nemůžeš ani na Tatra Sras. Ale tak můžu na Hyundai Sras, no na ten Tatra Sras bych asi mohl, to je ve jménu a můžu i na Hyundai Sras. Hyundai, vole, říká se Hyundai nebo Hyundai? To nevím, ale tehdy v těch komentářích nás Hyundai... za to docela zbuzerovali. Ne, tebe, vole, já říkám Hyundai. Já myslím, že jsme to oba popletli. Ne, já to nepoplet, já to opakuju jenom po tebe. Ale, takže tak... Hyundai. Hyundai. Budem říkat Hyundai. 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 Tak vole, ty ne... No vole, Hyundai Sras je nějaký Hyundai Sras, ty vole. Ale určitě nějaký, jo. Já bych to tam radši neříkal, aby se nepřišel šel o nějaký fanoušky, ty co vole. Třeba Hyundai mají. Ty krám. Ok, takže já můžu prostě na Sras, vole, do Dox a tebe nepozdraví ani nikdo z Tatry, ty. Mě ne, no. Ale možná bych to ukecal, že to má blinkry ze 120 a světla taky, jo, tak by mě do těch Dox třeba pustili. Jo, to jo. Tohle jsem tam viděl i Golfa, který ho tam pustili, tak mě by třeba taky pustili. Trošku jakoby škoda, jo, a pak vlastně ty, když odevřeš ty dveře, jakože jo. No, tak můžu říct, vlastně klika je ty favorit, vlastně tapecírunk je favorit, v oknu taky, boční okna jsou taky favorit, zrcátka taky. Trochu laminát. Trochu laminátu, trochu pick-upek. Takže tady Škoda pick-up. Hele, když teda já odevřu to moje peklo, no tak ty se tam taky vyspíš, ne? Nebo jako... No já hodně zkrouceně, s paní bych se tam asi nevyspal. No tak s paní se nevyspíš nikde, ne? Ty, no to je taky fakt. Ale ty s Martinou byste se tam asi vyspali. Jo. Jestli by to paní tvojí teda takhle nevadilo. Takhle, no tohle... Myslíš, že by to paní nevadilo v tady tom spát? Vím to, vole, do tohohle z toho by nevlezla, ona je nafrněná. Fakt, jo? No, to je té modelka. Tak to bych do ní neřekl. To je modelka. Já myslím, že je to taková skromná paní. No, ona je milá, ale jako odsaď, ty vole, když jsem s ní začínal před 100 lety, tak jsme jezdili s normálně... Už je to tak dávno. No, je to 100 let, no. A ona si to nepřipouští, ale je to tak nějak možná 80 let. Tak jsme jezdili na Lužnici. To budeme muset vystřihnout, ale. Ne, na Lužnici do kempu jsme jezdili, ty na začátku snad i ze Stanem, a to jsme jako jezdili, no. Pak už jako se jí to nelíbilo, že v Lužnici je žlutá jako voda. Tam byla vždycky žlutá voda. No teď už tam není žádná. No nic, no, tak teďka prostě už jezdíme jenom do apartmánu. No tak musí se trošku už jít do toho luxusu. Teď, no. Teď už je nafrněná, takže už jezdíme jenom do toho, do prdele. Hele, prosím tě, já tady tím pádem asi, že mám ty komponenty favory, tak mám ty podběhy jako takový docela jako široký, na hovno. No máš to takový víc vystouplý, že já asi, když to řeknu drze, mně se tam asi toho vejde víc, no, protože já bych tam asi tady je to takový na... trošku elegantnější, no, že se tam toho možná dá víc, no. Dokonce jsem tady vez i to 8 euro palet, což bylo docela jako... Jako 8 euro palet, jakože se na vejšku nějak položil, vyskládal. Normálně takhle jsem vyskládal 8 euro palet na sebe, vez jsem to normálně do stavební do deku, tam mi to napíchli takhle ještěrkou, tu Tatru, ne, ty paleci, a normálně mi je vyndali. Ty král, no. Ale tady vlastně vidíš, že toho místa je víc, protože vlastně jak to má ty komponenty, že jo, Hyundai, tak už ta nápravnice vlastně je to takový ucelený. A ty to tam máš listový pérový. Přesně tak, no, že i ta váha se pak líp rozloží, když na ten náklad, já v tom teda moc nevozím, že jo, materiál, ale tehdy to asi bylo lepší, než mít tam obyčejnou nápravnici z Favorita. Teď mě zase hejtři skritizují, že nápravnici z Favorita, že vždycky ve Favoritu postavili barák. A... vždycky tě skritizují. Asi to neberu. Já si jdu prověřit, jestli tam mám taky ten závodní rám, ale mám. Je, děcka, já mám závodní rám. Takže vlastně, když se převrátíš a budeš připoutaný, tak by tě to mohlo trošku zachránit. No. Super. A já navíc ještě si můžu připojit majáky tady, takže... Jo, ale co ty nemáš, kámo? Víš, co já mám tady, vidíš to? Ty vole, já tady mám světlo. To je docela zajímavý, ale já ti ukážu, co ty tady zase víš, nemáš. Víš, proč to tady mám? To netuším. No, protože ty měšťáci tady měli botičky, že jo, vyskládaný. Jo, a oni s tímhle jezdili, jakoby botičky dávali lidem. Jo, takhle.
A tak si museli svítit. No. Takže... Já tady zase mám jednu takovou zajímavost, to je na zadní ostřikovač, který bohužel ještě nemám v provozu, ale je to opravdu z výroby a z originálu. Je tady nádobka takhle na cyklokolo. No to je, no to jsem vozil ve favoritovi. Flaška na cyklokolo. To jsem vozil normálně ve favoritovi jako na kole, na cyklokolo, jako láv. S toho jsem pil. A ty z toho jako... A já s tím, ještě jsem to nesprovoznil, já s tím budu ostřikovat zadní okno. A takhle to fakt vyjelo z výroby, že tam byla prostě flaška na kolo. Jako přes motůrek, že tam dáš, nebo prostě přijdeš do zádu, vole, a začneš mačkat láhev, vole. To ještě nevím, nebo tam posadím paní a ona to bude mačkat. Přesně, ty vole. Musí ty ženský něco dělat. Jo, tak to já udělám taky Martině a bude sedět v zádu. To z nás budou mít teda radost. Mačkat láhev, ty vole. To by mohlo jít. Takže tak, no, jako sedačky, to je taky asi teda Hyundaika. To jsou taky Hyundai sedačky, snažím se sehnat nějaký jakoby zachovalejší, tady ta docela ujde. Škodovácký, ne hyndácký, ale už je taky problém s těma Hyundai dílama, protože přece jenom jsou to 90. léta a ty Hyundai vlastně už taky, už to moc nejezdí není, protože vlastně ta řidičová je docela už dost prosezela tam v tom levém růžku. Si neviděl, moje. Hele, ještě... Tady jsem si všiml jedné věci. To jsi tam přidal nebo chceš? Ne, to tam bylo z výroby, tam jsou takhle odvětrávací mřížky. Normálně z boku ze 120. Normálně ze 120 z boku, to je docela taky dobrá zajímavost, no. Takže normálně opravdu skládačka. A když se i podíváš, když dáš záběr na tu tvoji, přijde mi, jakoby tady bylo víc místa, vlastně jak ta palubka je taková menší, přitom ta moje, já jsem tam takovej narvanej, no. No ne, jakože... Takhle, mně se zdá, že i to auto poměrně dobře jede. Mám tam hrozně vysokou hřející páku, já si tam přijdu. Co je teda jakoby děsný, jo? Ty víš proč? Z toho auta se nedá vylíst. Jo? To má neskutečně vysoko práh. Ale ne, je to zase tak strašný, když si nalezeš takhle, jako když máš blbý nohy, takhle se posadíš, starší člověk. Na důchodce. Takhle udělá nohama a jsem tady. Ty vole, tomu se říká na důchodce. Na důchodce vylezu. Ale taky ty vole, to tam klátíš ty nohy. Ale lepší než líst třeba v 90 do 120, že jo? To zase neháním 120, mám, aby mě tam někdo nezejtil. Ty vole, ten práh je teda jako vysoký, hodně vysoký. Ale tak dá se to furt, no. No tak jo, ty vole, tak jsme probrali asi takový základní... Nevím, jestli jsme tam řekli úplně přesně vlastně ten rozdíl, že teda Tatra Beta je Hyundai motor, Škoda Beta je Škoda motor. To je správně. Plus teda komponenty, já tam mám vlastně celý podvozek z Hyundai, co se týče vejfuku, ramen, všech prostě součástek. A tady jsou tlumiče z Favorita, brzdy z Favorita, vejfuk z Favorita. Je to úplně jednoduchý, Škoda Beta a Tatra Beta. Je to jednoduchý, ale... Takže až zase v komentářích ti budou říkat, že je to Tatra, tak jim můžeš odpovědět, je to Škoda. Ale Škoda Beta má logiku. Tatra Beta, vole, nemá logiku. No a já bych řekl, že jo, že je to vlastně taková poslední vyrobená Tatra, že to logiku má. Chápete, proč se s nima nebaví ty Tatrováci, chápeš to? No asi trošku, jo. Ty vole, víš, co by bylo geniální? Hele, já jsem viděl, vlastně jsme natáčeli s tím klukem, co má 613 vraženou v té 120. Jo, viděl jsem to. Ty vole, dalo by se to sem, nedalo vlastně, víc. Možná do zádu. Do zádu. Nějak to celý předělat, tam by na to možná místo bylo. Takhle, ty vole, kdyby si překopal Tatra Betu, vole, dal do zádu motor Tatra 613. To by bylo zajímavé. Tak je to dokonalý. Ale možná, co by bylo dokonalejší, sehnat to elektro a vlastně udělat to elektro, což se asi nesežené, no. Takhle. Mohl by si zadarmo parkovat na modrých zónách a měl by si vlastně dálničku... Zdarma. Mimochodem to elektro jakoby vzniklo nějaký teda v té No pár prototypů vzniklo, nevím kolik kusů. A myslíš, že to jakoby někdo ještě má nebo? Těžko říct, slyšel jsem, že snad jedna by měla být údajně v Řecku. Elektro. Elektro vystavená pro studentský účely. Ale tady v Čechách, že bychom našli Tyjo, elektro těžko říct, nevím o ní, ale je možný, že ji třeba někdo někde schovanou má. Vážení, vlastně přátelé, pletu se, je vlastně vystavená v Železném Brodě v muzeum Žlutá elektro, je tam vystavená, pardon. Vážení přátelé, takže tohle je taková výzva, jestli teda teď Martin říkal, že je v Brodě. A ještě v Řecku. A v Řecku. Tak by bylo by zajímavý vlastně mít to kompletně, Tatra Beta, Škoda Beta a tu elektrickou, tak jak to vlastně vzniklo. To bych se ještě podíval. Já vím, že ty Tatry jako už... Ty bety, jakoby ty lidi už bude nudit, oni jsou radši, když někde přetrhávám auta. A tohle je zajímavé. Když se prostě... děje někomu cizí neštěstí. Jo, když jsem z toho frustrovaný, vole, tak to je největší radost. To je většina lidí. Takže
Už jsme tak jakoby u konce? Já si myslím, že asi jo. Ještě co bych teda zmínil, že byl vyrobený jeden prototyp, to byl vlastně pick-up bez té horní boudy, což docela vypadá zajímavě. Takže možná, kdyby se někdy naskytla ještě jedna Tatra Beta, možná bych ji ještě koupil, sundal bych z toho tu zadní boudu. Jak vyrobený, když to je pick-up, když to jde sundat? No, jde to dost těžce sundat, ale udělat to proto, že by vlastně byla jedna bez boudy. Na inzerci, nebo na internetu je jedna bez boudy, červená bych řekl. Ta je, myslím, přestříkaná už do zelený, bez boudy. A tam by byla asi investice jako trošku větší, ale líbí se mi tam teď jedna modrá na bazoši, tak jsem přemýšlel, že bych pro ní zajel za 27 tisíc, sundal boudu a vlastně byl by to pick-up. Nebyla by to dodávka, byl by to pick-up. Po tomhle videu, Martine, ale už nebude za 27, ale za 37. Nebo za 47. Tak já, tam ještě budu muset rychle zavolat. Já právě, když udělám video o zajímavých autech, tak to jakoby ta cena narostá, ale jenom na chvíli. Jenom na chvíli. Tak to, abych ji rychle prodal. Dokud má ještě hodnotu. No, nebo po tomhle videu, tak vážení přátelé, je tady na prodej Tatra Beta. Ne, to není, to jsem řekl jenom tak, aby řeč nestála. A pak je tady na prodej Škoda Beta. Takže když budete chtít, napište do komentářů a domluvíme cenu. Já jsem teď udělal ten Topolánkův pozdrav. Jo, ve sněmovně. Si jednička, Kalousku si jednička. A nebo to bylo naopak. Takže tak. Tak vážení přátelé, tak to bylo takový jakoby chytrolínský video, trošku jako chytrolínský, já vím, že jakoby musí to být. Musí být, takže po dlouhý době jsme jako trošku jako něco probrali, porovnali, ale jako naskytlo se nám tohle porovnání a to je docela skvělý. Takže ještě potřebujeme pick-upa a tu elektrickou, aby jsme si to a budeme mít vlastně celou sestavu. A to bude kompletní a pak už o tom nikdo nic točit nebude. Nebo se toho třeba někdo chytí. A nebo se udělá beta klub, tyvo. Nebo to už je? Ale to už tak v takovém malém množství je. Nejvíce nás setkalo na srazu ve Strnadicích. Tuším, že nechci teď lhát, ale vlastně bylo nás tam asi 10. To snad bylo největší beta sraz. No to bylo ve Strnadicích, když je otevření muzea vždycky v dubnu. Jasně. Tak nás tam nalilo 10. Kolik bylo Škoda a kolik bylo... Víc bylo Tater a míň bylo Škoda. Tuším, že mohly být 4 Škodovky a 6 Tater. Kolik těch Škodovek vlastně je zhruba ze sta vyrobených? Jako kolik jich je dochováno do dnešní dochováno doby? Jak mám zásadní? Kamarád to eviduje a typu, že těch Škodovek bylo evidováno, nechci teď hlát, ale bylo to kolem 25 kusů, že jich je přihlášených. Třeba nemusí mít technickou, ale prostě jsou přihlášený někde ve křoví. Takže 25... Hele, já 25 mám... Škodovek, Tater, tuším, že třeba něco kolem stovky. Protože... To nikdo nezajímá, těch jak sraček. Ale není. Je. Mimochodem jsem si nasadil brýle Škoda Felicia Fun. To může mít jenom ten, kdo jezdí na straze Škoda Felicia Fun. Já bych Fun. Tak jezdil, ale renovuje se. Ty renovuje se. Takže ty seš taky majitel Fana. Já jsem taky majitel Fana, ale nevím, kdy zase s ním vyjedu, protože teď to visí na lakírnicích a... Na celý lakovně. Takže to neuděláš 10 let. Ale někdy borci vezmou i plaťák a jedou s Funkou i rozebranou na staras Fun. Jo takhle, že bych tam přijel, jak je to připravený už vlastně podle s tím plničem. dáš do dopravy 20 tisíc, ale dostaneš brýle. To zní docela dobře, možná to rozmyslím. To je hodně super. Tak jo, tak vážení přátelé, to už je pro dnešek všechno. Podívali jsme se na rozdíly mezi Betou a Betou. Už víme zhruba, co to je Tatra Beta a Škoda Beta. No a kdyby to ještě někdo doplnil, já tomu nebudu říkat hater, a kdyby někdo doplnil nějaký jakoby relevantní informace, tak budeme jedině rádi. To už je pro dnešek všechno. Ještě tady Martinovi. Děkuju. Děkujeme za video a těším se s vámi zase někdy u dalšího dílu. Čau. Vraky chceme taky, máme jich už mraky. Závislost na autech, 100 výletů na kolech. Chci i traktor a s ním poznávat republiku. S kámošoj na tripu. Zácné káry, co nemají nikde rest.
zatímco cesta plyne dál. V motorech slyším symfonii, když cítím, cítím harmonii. Všechna ta stará auta jsou jak ztracená pohled.